Vážené dámy a pánové, když jsme před lety spouštěli projekt Zelené poselství, čili projekt volně rostoucí divoké jedlé zeleniny ve volné přírodě, když jsme je pouštěli na sociální sítě a na veřejnost, netušili jsme, kolika těm lidem tento projekt změní život. A to změní život tak ve zdraví o 180 stupňů. Jsme tím nesmírně potěšeni a poctěni a zároveň si celá naše řada klientů vyžadovala i takzvané instantní řešení. A proto jsme začali spolupracovat s evropským lídrem zelených potravin, s českou společností, která produkuje ty nejkvalitnější zelené potraviny, jako je ječmen a chlorela. A této spolupráce si nesmírně cením. Dovolte mi to komentovat jedním z dalších našich příběhů. Před několika lety jsme se setkali, dnes už troufám si říct, s naším kamarádem, přítelem, který v době covidové opravdu na tom nebyl dobře. Byl to tehda 40-letý muž, téměř dvoumetrový bývalý rugbysta, takže silák, ale bohužel v té době nemohl v noci vůbec spát, byl totálně vyčerpaný. Jeho hodnoty serotoninu, testosteronu byly úplně na nule a bohužel se v té době musel nechat ošetřit i v rámci nějaké psychologické péče. Tento klient, dnes už kamarád, nasadil zelené potraviny. Po prvním měsíci užívání se jeho stav výrazně zlepšil, po dvou měsících užívání jeho hodnoty serotoninu, testosteronu vyletěly do závratných výšin a antidepresiva letěla do kouta. Proto bych vás chtěla, vážené dámy a pánové, pozvat na naši blížící se akci 14. října v horském hotelu Sauna v Karlově pod Pradědem, kde nejen tento příběh a tyto zkušenosti budeme s vámi sdílet. Chceme se s vámi sejít živě, protože online je online, ale přece jenom nás to více baví mezi ne čtyřma, mezi mnoha očima, ale prostě naživo. Přijeďte za námi. Ještě do konce tohoto týdne naše cena je stále stejná. Nebudeme ji navyšovat, jak jsme se dohodli. A moc se na vás těšíme. Ten důvod, proč byste měli přijet živě, je velmi, velmi klíčový. Dostanete know-how, obrovské know-how, které vám už nikdo nikdy nevezme. A to know-how zní svoboda ve zdraví. Dostanete informace, které z veřejných médií nikdy neuslyšíte. Dostanete nástroje takové, které vám ukážou opravdu cestu ve vaší svobodě. Mějte se krásně a těšíme se na vás živě.